Tak schválně. Vědci objevili nejstarší jeskynní malbu. Červené prase vzniklo před 45 000 lety. Já teda věřím, že to nebyly vědci, ale no, vědci asi objevili, že to je nejstarší jeskyní malba, ale myslím si, že pravděpodobně tu malbu našel někdo jiný. Těžko říct. Každopádně, tohle je, tohle je docela zajímavá informace, ale ono, ve skutečnosti, já tohle to chci samozřejmě použít jenom kvůli tomu, abych, abych vám tady ničil nějaký představy o tom, o, o, tom jak to vlastně bylo s, našim, s naší existencí, jak to bylo s naším migrací a tak, protože mě to přijde strašně zajímavý. A je to totiž o tom, že mě překvapilo, kde archeologové našli tuhle, tuhle malbu, že? A bylo to na indonéském ostrově Sulawesi, tak se můžeme schválně kouknout, kde, kde takovýhle krásný ostrov je. uvidíme, co to bude znamenat. Slově si, takže Indonésie. Protože já nemám, já nemám představu o těch... O, to, jo, to je docela velký ostrov, že to. Takže tady, tady na tomhle ostrově dokázali najít teda tuhletu malbu. Což je pro mě docela jako zajímavý, že jo? Protože já jsem si říkal, jako vím, že to šíření prostě lidí z Afriky, protože samozřejmě lidé pochází z Afriky, že jo? A tak když jako procházeli, jak jsem si nebyl jistý, jestli vůbec jako na tohleto místo dorazili v tu dobu. Jo? Co jsem tím chtěl říct, jako, že možná jako buď by nám to upraví to, jak se lidé tedy pohybovali v této oblasti, anebo nám to možná upraví, upraví to, a, nebo naopak, že možná ten, ten čas mohl být přehnaný, protože jsem si nebyl úplně jistý. Avšak, bylo právě, je docela zajímavý, když se kouknete, jakým způsobem teda se lidstvo skutečně šířilo, že jo? Jako, protože mě tohle to přijde fascinující, protože o tom mnohdy nepřemýšlíme, jo? Že vlastně třeba v Evropě lidi jako homo sapiens nejsou tak dlouho. Jo, můžeme, můžeme, samozřejmě argumentovat, že tady byli neandrtálci už nějakou dobu, a to je jejich šíření si nejsem jistý a samozřejmě byly, existovaly jiný druhy, ale homo sapiens jako lidi, protože homo sapiens existujeme 100 až 200, 000, 200 milionů let, jo? Uh, teda 100, ježiši, tisíc let, sakra, co jsem za idiota, 100, až, 100 až 200 tisíc let, jo? A teďka tady, tady, máte přesně ten přesun, jak tady probíhal. To znamená, že lidé opustili, jak první můžete si všimnout, že jako kolonizovali tady tyhle ty části a tak, a právě drželi se v tom podnebí, který bylo, řekněme, reprezentativní, že kolem rovníku, jednoduše řečeno. Drželi se víceméně v blízkosti od toho rovníku, protože samozřejmě to bylo prostředí, ve kterém bylo nejsnadnější, nejsnadnější přežít. Že? Z toho důvodu jako si můžete všimnout, že jako osidlení těch různých, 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 částí jako probíhalo poz, Později, čím víc je to na severu. A tohle, tohle je třeba jako ohromný problém, jo, chodem tady tohle toho, protože kdy vlastně lidé přešli že tady Inuiti, že tady v této tý oblasti jako celkově, tak uh, ti a to měli, uh, jak bych to řekl, ty zůstali dlouhou dobu, zůstali dlouhou dobu vlastně na, na severu, než se následně přesunuli, přesunuli, na jich, že Což Inuiti je vlastně až to, to je, sorry, to jsem, Oh, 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 to, jsem, to jsem hodně to zkomplikoval. Ignorujte tady tohleto slovo. Uh, dobře, takže než se, než se, dále přisunuli na jich. Což je právě strašně jako zajímavý, když to, když to berete tím, jak my kolikrát jako máme představu o tom, že, uh, jak bych to řekl, když se zachycujou, když přesně některý lidi můžou jako mluvit o tom, že uh, jako jeskyní lidé nebyli nezbytě bílí. Což jako ano, jo, jako že... Většinou, když budeme mluvit o, o lovcech mamutů, jo? tak dělali docela Pavou kůži, měli docela kůži, protože přece jenom, jako než se, než se tyhle ty věci změnily, než se ty, ty, ty věci změnily pořádně, jako tím podnebím, že nebylo, nebylo takový jako důvod, aby lidi měli samozřejmě to množství černého barveva v kůži, nebo pavého barveva v kůži, tak, um, tak to trvalo nějakou jako dobu. Jo? A No, Madagaskar je docela krátkodobu osídlený, protože, protože právě Uh, máte tady to. Uh, tady potom ty nejlepší mořeplavci víceméně byli právě v této oblasti, že jako první super mořeplavci. No, když chcete vidět, tak se, samozřejmě historický dokument Moana je úplně na tohle super. A, takže a osídlili to tímhle způsobem, jo, což samo o sobě je prostě fascinující, což my jsme schopni právě krásně, krásně zjišťovat podle jako genet, genetického trasování. Jo. Takže můžete, můžete následně krásně vidět. Což mimochodem je potom strašně vtipný, jo, když některý lidi držkují na to, když prostě jako, já nevím, Uh, někde se udělá vykopávka, vím, že tohle to bylo ohromný a já jsem zase zapomněl uh, Cheddarman. Uh, ano, v Británii, když právě řešili Chattermana, že jo, který jako první, první Brit, jo, a lidi řešili jako, že a to je politická korektnost, když říkají, že měl tmavou kůži. No jako, jakou jinou kůži byste očekávali, že asi bude mít, že jo, jako to je... Prostě tímhletím způsobem, jak se to zajímavě, zajímavě šířilo. No, Až každopádně, co teda je tenhle ten konkrétní, konkrétní nález? Takže před 45 tisíci lety, což jak vidíte, tak do Austrálie se dostali už krásně tyho 65 tisíc let. Jo, takže na ty, na, ty ostrovy, na ty ostrovy se bezpečně, jako tam už dlouho, dlouho něco zajímavého zaj, zaj, kvůli a špekulovali tam. A, takže, takže není žádný problém. A našli teda, našli teda tu, tu kresbu, tady toho prase, který by mělo být v životní velikosti. A má to 136 cm na šířku, 54 cm na výšku. A, a měl to být prostě zvířátko, které bylo často loveno právě, právě, místními. Což bylo chodem, já jsem chtěl skoro říct domorodci, což jako asi v tom případě, když tam jste nějakou dobu, jako všichni jsme migranti, že když se tak vezme, jo, ale to je um, že co chci říct, jako že, že jako domorci, co tam právě, co tam právě lovili. jinak co, co právě tady přesně jako říká, co se mi co se mi jako přišlo zajímavé, že lidi obrazy namalovali, byli zcela moderní. Ano, lidé, kteří namalovali, byli zcela moderní. Byli jsme to my, totiž veškeré schopnosti, potřebné nástroje a vytvořili jakoukoliv malbu, jež se jim líbila. To je přesně jako zase další, další důležitá věc, je, že prostě my kolikrát si představujeme vlastně jako ješkyní, lidi jako... jako prostě já nevím, jako neandrtálce, což neandrtálci, ač nám poněkud blížtí, tak jako uvědomme si, že kdybyste prostě vytrhli člověka, kdybyste vzali malé dítě, které se narodilo prostě před 50 tisíce lety, jo? kdybyste ho prostě vzali z toho prostředí jo? a hodili jste ho do moderního prostředí, tak byste prakticky nepoznali rozdíl kdybyste ho vychovávali. Jo? Protože můžete říct, jako že lidé byli, já nevím, méně inteligentní, nebo to, jestli byli méně inteligentní, tak to bylo kvůli tomu, že neměli dostatek prostě uh, stravy kvalitní, která by zásobovala jejich mozek. To samé, jako když se bavíme o růstu, jo? tak to není, není tolik o tom, že, bychom, že by dneska lidi byli jako vyšší tím stylem, že by prostě geneticky jako jsme se stávali vyššími, je to o tom, že v minulosti většina lidí neměla dostatek, dostatek kvalitní stravy na to, aby v důležitém, v důležitém období svého života, tedy v období toho růstu, měli, uh, byli dostatečně teda, byli tady dostatečně živení, aby vyrostli do toho svého plného potenciálu výšky. Jo, a tady přesně neměli dostatek IQ testů. ve své podstatě, jako protože důležitost jako našeho, našeho myšlení jo, je abstrakce myšlení, jo, což je důležitý pro IQ testy. Jo, to znamená, že, že prostě dříve lidé nemuseli myslet v abstrakcích. Jo? Což mimochodem tohle platí, když kdybyste vzali člověka před 200 lety. Jo? Většina lidí před 200 lety nemuseli myslet abstraktně. A to znamená, že v dnešní době, kdybychom změřili jejich IQ, tak by jsme je hodnotili jako prostě, že se divíme, že se dokážou zavázat kaníčky. Jako pokud by se dokázali zavázat kaničky. A to co, to, co, je přesně jako důležité tady z tohoto brát, je, že tyhle, tyhle ty lidi a nebyli cvičený na tenhle ten systém myšlení a tudíž by vypadali z dnešního hlediska stupidní. Jo? Jako, a to říkám, jako, tohle je pravda už jako před 200 lety, jo? takže my, my, jsme se naučili myslet mnohem abstraktnějším způsobem. Jinakže lovci a sběrači byli zhruba tak vysocí jako my. Je pravda, že, že lovci a sběrači, ano, z dobrého z dobrýho území, kde byl dostatek stravy a tak, dokázali, že pokud se dokázali dostat přes ten, řekněme, přes ten prvotní problém, ten prvotní problém prorazit to, jako že přežijete dost dlouho, tak mohli být docela dobře živený. A, a mimochodem Galileo Galilei, důležitý je, že většina, když mluvíme o většině lidí, jo, takže když mluvím o člověku před 200 lety, který není schopný myslet abstraktně, tak mluvím o nějakém člověku prostě z vesnice, který to, nebo i z města prostě nějakým pracantovi, který to nepotřebuje. Když to my dneska všichni jsme učení myslet abstraktně. Hele, důležitá ještě věc, a to je jenom taková taková hovadinka, která, která tady s tím prakticky nesouvisí, ale já jsem si to chtěl říct, jo, že přesně, lidi, lidi taky jako zapomínají na tom, že my jsme fakt jako skutečně sociální druh, jo, A to je jeden z důležitých elementů, že lidé taky mají představu o tom, že jak bych to řekl, jeskyní lidé byli podstatně takovým tím, tím stylem, jakože silnější vyhrává, jo? což nebyla nezbytně pravda. měli docela silný jako sociální struktury, který znamenalo, že i když jste byli slabí, tak většinou ta vesní, ta jako ten kmen, nazvěme to, jo? tak se snažil pomáhat si navzájem, protože to je, to je ten důvod, proč my, jak bych to řekl, naše síla je právě jako sociální druh, jo? Takže když mají lidi kolikrát takovou tu představu jako toho nějakého zase jeskyního muže, který, jak uh, bych to řekl, že máte nějakou tu alfu jako totální, ano, samozřejmě, že člověk, který byl silnější nebo tak byl atraktivnější a mohl si víc dovolovat, jo? ale to neznamená, že ty slabší jedinci byli totálně vyřazený ze společnosti. A stejně ano, že jedna z důležitějších věcí byla v mnoha případech spíš ta stařešina. Ta struktury, ty struktury byly řešený kolem toho, že kolem zkušeností. A ne nezbytně kolem síly a takhle. Takže jako ta struktura té společnosti nebyla, jak mnoho lidí se prostě představuje, jako že máte kmen, kde je ten jeden největší, nej, nejvíc nasvalený bouchač, a ten jako ovládá celou tu, ten, celou tu skupinu. Jo, takže je důležitý, důležitý element to, že my jsme sociální zvířata. Jo, to znamená, že naše sociální struktury jsou právě to, co nás dostalo do tý, do, do úrovně. Takže když vám někdo potom jako říká, že jak bych to řekl, v přírodě by tenhle ten člověk, jakože jako kdyby měl nějaký, já nevím, třeba i postižení, že by tyhle ty lidi jako ne, nevydrželi a tak, je to pravda, ale oni se o ně postarali. Jako, nedo, nedožívali se tolika let, pravda, ano, protože medicína a tak, ale viděli jsme, viděli jsme skutečně to, že na různých nálezech, že není pravda to, že by lidi prostě jako a oh, nepřispíváš k meni, tak budeš zabitej nebo něco takového. Ne, byli, byli překvapivě jako sociální a tak. Takže to je jenom tak, takhle k tomu tomu. Já jsem se jenom chtěl vybrat víceméně tady tohleto téma, jenom abych mluvil úplně o něčem jiným, kdybyste chtěli vědět. To takovýhle věci já rád dělám.